Vítejte! Dnes se spolu vrhneme do světa managementu. Možná si to ani neuvědomujeme, ale je to taková ta neviditelná síla, která pohání vlastně úplně každou organizaci kolem nás. Ať už je to malá rodinná firma nebo obří korporace. Pojďme se podívat, co se za tímhle slovem doopravdy skrývá. Zkuste si představit dva úplně odlišné světy. Na jedné straně je ta útulná kavárna na rohu, kde to voní kávou, a na druhé straně nějaká obří technologická firma, co mění svět. Co mají společného? Možná překvapivě je to jedna a ta samá věc. Potřeba, aby někdo držel otěže. Aby se zajistilo, že všichni táhnou za jeden provaz a že se plní nějaké cíle. A přesně tímhle spojovacím prvkem je právě management. A tím se dostáváme k jádru věci. Zapomeňme na takovou tu představu šéfa, co jenom rozdává úkoly. Management je ve skutečnosti umění koordinace. Je to proces, jak vzít skupinu talentovaných lidí a pomoct jim dosáhnout něčeho, co by každý sám o sobě nikdy nezvládl. Je to jako dirigent orchestru. Každý muzikant je skvělý a hraje na svůj nástroj, ale teprve díky tomu dirigentovi vznikne dokonalá symfonie. Tak, a jak si to dneska rozebereme? Čekají nás 4 klíčové body. Nejdřív se podíváme na to, kdo to ti manažeři vlastně jsou. Potom prozkoumáme, co dělají den co den. Dál si uděláme jasno v tom, jak se liší od podnikatelů. A nakonec si prozradíme, v čem tkví tajemství opravdu úspěšného řízení. Jdeme na to. První část. Kdo jsou vlastně manažeři? Abychom to pochopili, musíme se kouknout, jak funguje taková ta klasická hierarchie ve firmách a jakou roli v ní tihle lidé hrají. Představme si jakoukoliv organizaci jako pyramidu. Úplně dole, v takzvané první linii, jsou manažeři, kteří jsou v každodenním kontaktu se svými týmy. Jsou to takoví ti kapitáni na palubě. Nad nimi stojí střední management, ti, kteří berou vize od vedení a překládají je do konkrétních plánů pro svá oddělení. No a na samém vrcholu sedí vrcholový, top management. To jsou architekti, kteří navrhují celou strategii a určují, kam ta firma vlastně směřuje. Dobře, takže už víme, kde manažery ve firmě najít, ale co je vlastně náplní jejich práce? Existují takové 4 základní pilíře, které definují, co to znamená řídit. Všechno to začíná plánováním. Je to úplně stejné, jako když plánujete výlet. Manažer musí nejdřív určit cíl, kam se chce firma dostat, a pak vytvořit mapu, která ukáže, jak se tam dojde. Bez jasného plánu by celý tým jen tak bloudil. Když máme plán, je čas na organizování. A to v podstatě znamená rozdat karty. Kdo bude dělat na čem, kdo dostane jaký rozpočet a jaké nástroje. Manažer prostě musí poskládat všechny dílky skládačky, lidi, peníze, zdroje, tak, aby do sebe perfektně zapadly a ten plán se mohl stát skutečností. A teď přichází na řadu vedení. A tady se popravdě láme chleba. Tohle totiž není o příkazech, je to o inspiraci. Skvělý manažer dokáže v lidech zapálit jiskru, nadchnout je pro společnou věc, aby ze sebe chtěli vydat to nejlepší. A nakonec tu máme kontrolu. Ale pozor, to slovo zní tak trochu drsně. Spíš si to představme jako korigování kurzu. Manažer je jako kapitán lodi. Musí neustále sledovat kompas a mapu, aby se ujistil, že pluje správným směrem. Není to o nedůvěře v posádku, ale o tom, aby ta loď bezpečně a včas dorazila do svého cíle. Abychom managementu fakt dobře rozuměli, musíme taky vědět, co není. Pojďme si ho teď zasadit do širšího kontextu a odlišit ho od pár dalších pojmů, se kterými se často plete. Takže, jaký je rozdíl mezi manažerem a podnikatelem? Hodně zjednodušeně, podnikatel je ten vizionář, ten, kdo má nápad, rizikuje a založí firmu. A manažer je pak ten realizátor, ten, kdo přijde, aby tuhle vizi přetavil ve skutečnost pomocí efektivního řízení. Jeden staví loď, druhý s ní pluje. S tím souvisí další důležitý pojem správa organizací neboli corporate governance. Jednoduše řečeno je to systém pravidel a vztahů, který určuje, jak je firma řízena a kontrolována. Jde hlavně o vztahy mezi managementem, vlastníky a dalšími stranami, jakou jsou třeba zaměstnanci nebo zákazníci. Management řídí, správa na něj dohlíží. No a v rámci té správy existují 2 hlavní přístupy. Ten tradiční, takzvaný shareholder model, se soustředí jen a pouze na maximalizaci zisku pro akcionáře. Ale ten modernější stakeholder model říká, že firma by měla brát v úvahu zájmy mnohem širší skupiny. Zaměstnanců, zákazníků, dodavatelů a dokonce i celé komunity, ve které působí. A teď se dostáváme k tomu asi nejdůležitějšímu. Co odděluje průměrné manažery od těch fakt skvělých? Existuje několik klíčových principů, které tvoří takový recept na úspěch.
Legenda managementu Peter Drucker to shrnul do takzvaných 4 I. Prvním a nejdůležitějším je efektivnost, tedy dělat správné věci. Perfektně to vystihuje takové přirovnání: člověk může být mistr světa ve šplhání po žebříku, ale pokud je ten žebřík opřený o špatnou zeď, veškerá snaha je k ničemu. Všechno začíná volbou správného cíle. Druhé E je účinnost. Takže žebřík máme opřený o správnou zeď. Super. A teď jde o to, jak po něm lezeme. Účinnost znamená dělat věci správným způsobem, tedy chytře, rychle a bez zbytečného plýtvání časem, energií nebo penězi. Třetí E, hospodárnost, je hodně podobné účinnosti, ale kouká na to hlavně přes peníze. Jde o to dělat věci s co nejnižšími náklady, ale pozor, nikdy ne na úkor kvality. Je to prostě o chytrém hospodaření. A poslední, čtvrté E, možná to nejdůležitější pro dlouhodobý úspěch, odpovědnost. To je takový morální kompas managementu. Protože úspěch postavený na neférovosti nebo porušování pravidel, to není skutečný úspěch. Dlouhodobě totiž fungují jen ti, kteří jednají spravedlivě a eticky. Takže co takový manažer vlastně potřebuje mít v sobě a v hlavě? Je to taková kombinace 2 typů dovedností. Některé jsou prostě vrozené. Určitá potřeba řídit, mít vliv, ale taky empatie, schopnost vcítit se do druhých. No a jiné jsou získané. Tvrdé znalosti z ekonomie, psychologie, organizace práce a spousty dalších oborů. A to nás přivádí k jednomu krásnému paradoxu, který to celé skvěle shrnuje. Management je totiž zároveň věda i umění. Věda, protože se opírá o data, o procesy a o ověřené postupy. Ale je to i umění, protože práce s lidmi vyžaduje intuici, empatii a kreativitu. A právě v téhle kombinaci obojího se skrývá to kouzlo skvělého manažera. A na úplný závěr, otázka k zamyšlení pro každého. Po tom všem, co jsme si dnes řekli, o hierarchii, o funkcích, o dovednostech, jaký typ manažera by se v kom asi tak skrýval? Kdo by dal přednost strategickému plánování a kdo by se spíš našel v každodenním vedení týmu? Kde leží ta hranice mezi vědcem a umělcem v řízení? Děkuji za pozornost.